Nazdar lidi, vítejte u dalšího videa a dneska je to konečně po dlouhé době, asi možná tak po 4-5 měsících, další video z Traincraft Brno Jihlava. Pokud tuhle sérii náhodou neznáte a přišli jste třeba teďkon, tak je to vlastně o tom, že stavíme do Minecraftu různýma módama vlastně celou trať reálnou 240 Brno Jihlava. To je vlastně celý ten koncept. No a vy co to znáte, tak samozřejmě vás to extrémně zajímá, protože i na Instagram jsem sám moc novinek nedával kolem té mapy, protože jsem si to chtěl nechat na tohle video. Dnešním videu nic nebudeme stavět, je to z toho důvodu, že dneska nám bude v pohodě stačit, že vám všechno ukážu, protože je toho docela dost. A právě kvůli tomu to vyjde krásně na celý video. Takže začínáme tady na úplně samotném začátku mapy. Začneme teda úplně od kraje mapy a všechno vám řeknu, co se tady změnilo, co je tady jiný a tak dále. Mám pocit, že možná tady právě, že když jsme stavili tuto budovu, tak tady tohle bylo poslední video, který vyšel z Brno Jihlava. Takže to je vlastně úplně nejnovější dílo, který jste viděli na mých videích. Mám pocit, že se tady 100% prodloužil tady tenhle ten jako areál, že to je takhle trošičku o jedno parkoviště větší. Tady je to furt jako by stejně, tady se vůbec nic nezměnilo. Jediný, co se tady stalo, tak právě, že možná tady mám pocit, že nebyla hotová ta křižovatka a tady se přidali jenom křovíčka. Nebo tady právě, že to nebylo hotový tady. No a taky další věc, která se tady změnila, je ta, že tady dřív byly nějaký jiný semafory, nespomenu si jaký. A teď jsme se měli krásně tady jakoby ze čtyřka a donu. Jsou takovýhle speciální věci na trať. A k tomu tady jsou i ty semafory, které samozřejmě nejsou na trať. Dá se to takhle krásně použít. Máme sice Lamps and Traffics mod, ale to se mi sem vůbec nehodilo. Myslím, že se semka hodí víc tohle. Máme tady nový lampy, ty minulý bylo takový už nedostačující, nehodilo se to sem. Myslím, že tady tohle je 10x lepší, protože to je prostě jenom z takových, že od těch stonových fenců a je tady takovýhle světýlko z nějakého módu. Další novinkou, která tady je, že jsem vlastně tady dal místo cedulek konečně díky Grsar módu, jsem tady krásně dal jakoby neviditelný cedule, takže to vypadá jako, že to tam vážně je na té tabuli zobrazený a vypadá to o 100x líp. A máme tady samozřejmě to trošičku zlepšený ty popisky, aby to bylo trošičku víc odpovídalo té realitě, i když to samozřejmě bylo docela těžký napodobit a furt to jakoby nesedí, protože to číslo by tady mělo být samotný, ale to prostě tady udělat nejde v tomhle módu. I tady si můžete všimnout, že tady vlastně jsou ty cedule takhle kolem toho. Jo, vidíte, já tady nemůžu projít jen kvůli tomu, že tady je cedule, jo. Jenom aby tady to mohlo být napsaný, takže asi tak. Tady si můžete všimnout, že jsem konečně dokázal dát ty fence pryč. Zase díky Grsar módu jsem tady dal normální nějaký ploty. Jediný byly logický právě a tak jako nevadilo, že levitovali, tak byly tady tyhle ty. Samozřejmě jste si asi všimli těch nových návěstidel a na to se koukneme až potom. Samozřejmě je to taky právě, že z toho Grsar módu, kde přímo ze čtyřka serveru udělali týpci přímo takovýhle návěstidla. Jsou to samozřejmě ty starý, ještě, že jo, dá se říct komunistický, teď jsou samozřejmě ty nový a mám pocit, že taky se budou dělat nebo se možná dělají, takže potom je budeme samozřejmě vyměňovat. Samozřejmě jsou tady udělaný i ty jiný cedule, logicky díky tomu Grsar módu. To je úplně stejná cedule, jak tam na těch LED obrazovkách, jenom není neviditelná. Tady přibyla taky tady ta informační tabule. My se teda jdeme podívat do té nádražní budovy Třebíče. Takže tady se mám pocit vůbec za tu dobu skoro nic nezměnilo, jenom samozřejmě tady zase jsou ty popisky jako Brno Jihlava, abyste viděli, co to je samozřejmě za trať. Žádný informace tady nejsou, protože by to nejde. Jo, nejde to. Jo, když to chcete mít takhle, jako aby to tam jako bylo, že to tam vážně zobrazuje, tak to jako pomalu nejde. Tady byly nějaký cedulky, zase jsem to díky Grsar módu nahradil nějakýma takovýma plátama, protože tam byly takový jakoby pláty. Tady jsem to nechal pouze splatnou jízdenkou, což už tam asi v realitě teďka v tuhle chvíli není. Máme tady pokladny, odstranil jsem NPCčka, protože se bugovali. Možná jsem zpátky dám, uvidíme, jestli se budou bugovat. A vlastně se to tady trošičku zužilo. A to je z jednoho prostého důvodu. Je vstup pouze pro zaměstnance, takže tady jako to se dalo o dva bloky. Tady nahoře v tom druhém patře to neslouží nějak jako na okrasu a tak, to slouží vážně jenom jako funkčnostně. A slouží to pro návěstidla, abyste je mohli přepínat a tak dále. Máme tady Brno Jihlava napsáno, jako tady doprava Jihlava, doleva Brno. Tady to je trošku na okrasu, protože jsem chtěl aspoň sem něco dát. A tady teda můžeme měnit úplně všechny návěstidla, co jsou tady na tom nádraží. Můžeme si změnit třeba návěstidlo číslo 3, takže takhle to posuneme. Není to zas tak jednoduchý, pokud byste se na to někde nekoukli, nějak to neštudovali, abyste to jako mohli ty návěstidla nastavit. Za mě to jako pro ty, co s tím nemají žádnou zkušenost, docela hardcore, než se to naučíte, potom je to easy. Takže asi tak, s tím mě pomáhal jeden můj spoluúčastník serveru 4, který vlastně jediný na této mapě stavěl, a to stavěl ty návěstidla, právě že ten systém. Já jsem se podle toho vlastně to učil a potom jsem to jakoby upravil, takže jako z toho jeho jako zbyly jenom pár věcí, ale
se tady skoro vůbec nic nezbylo. Tady na tom nádraží, to jsem vážně udělal já. Tady už vidíme, že se nám krásně změnila hezky na zelenou. Obvody vám nebudu ukazovat tuhle chvíli a možná vám to někdy i řeknu, jak se to má správně dělat. Jo. Prostě ten postup. Tady samozřejmě zůstalo úplně všechno stejný, jenom jsem tady kdyby něco přidal vozidla, aby to jako taky bylo zajímavější, že tady jakoby jako v uvozovkách něco jezdí. Máme tady autobus Ikomotransport, který samozřejmě bude odpovídat furt realitě, protože to není MHD. Tady jediný, co se v této části změnilo, jinak zůstala naprosto identická, je tady tenhle ten nápis. Tady to jsem nezměnil tu trafiku, i když je to takhle posunutý, protože to za mě je víc i tak realistický. Tady jsem NPCčko nechal, protože se nebuguje. Jo, takže tady máme třeba v této večerce potraviny smíšené zboží zase hezky tam jako udělaný. Není to pomocí těch cedulek, takže to vypadá 10x líp. A tady to samý. A tady samozřejmě jsou další auta, tohle má být jakoby Česká pošta. Líp se to tady bohužel udělat nedalo. I když tenhle ten mod nemá těch AŽDček speciálně udělanou závoru na druhou stranu, tak ji přece jenom můžete udělat. A to vlastně díky tomu, což samozřejmě naprosto logický způsob, asi když hrajete Minecraft, tak by vás to napadlo, ale radši to tady ukážu. Takhle, když to uděláte, tak to samozřejmě naprosto normální přest. A navazuje to i na tuhle modrou věc. Nechápu, proč je to modře, proč to není prostě šedě, aby to bylo trošičku reálný, ale nevadí. Ale když budete chtít dát závoru na druhou stranu, tak to právě, že uděláte takhle samozřejmě zezadu. I když to nenavazuje, tak je to furt lepší než nic a potom, když se to sklopí, tak to jako by tam vypadá, že to tam jako je normálně. Potom samozřejmě jsem tady kvůli tomu dal i tyhle ty modrý fence, kvůli tomu, že samozřejmě, což kdyby něco budete mít tady nahoře v kartě video, kde jsme šotili všechny přejezdy, v Třebíči úplně všechny, takže tady to uvidíte, vlastně tady jsou zmodernizovaný tady ty přejezdy, i když samozřejmě tady to je ještě ten starší model toho AZDčka. Další věc, kterou tady vlastně stavěl ten spoluúčastník toho serveru, a to jsou automatický přejezdy, který jsem si i někde udělal sám na jednom přejezdu, aby se to samozřejmě taky naučil. A to je prostě automatický přejezd. Pomocí tady toho detektoru to vlastně detekuje ten vlak a díky tomu se vám to sklopí. Taky někdy si vám to schválně ukážu v nějakým tradecraftím videu. A je to extrémně jednoduchý, jo. Dá se to dělat i složitější variantou, kde se vám závory okamžitě dají nahoru po projetí toho přejezdu. Ale to je 10x víc složitý. Já myslím, že to je naprosto zbytečný to dělat. Protože takhle to myslím, že bohatě stačí. Takže si třeba tady dáme tenhle vagón. A tady, když se koukneme na ty senzory, tak ten senzor končí tady. Tady je to z důvodu těch výhybek, to samozřejmě neudělal tak daleko. No takhle tam vlastně položíte samozřejmě ten vozejk a takhle se vám krásně, tak se vám tady krásně ty závody sklopí a normálně vám přejezd funguje. Samozřejmě, teď kdyby ten samozřejmě ten vlak projel, potom přejezdu ty všechny vagóny, tak se vám závody nesklopí a sklopí se až úplně přejedete po všech těch observerech až tady nakonec. Což je někde mám pocit tady, protože tady to zase navazuje na další přejezd. Z toho důvodu, že jsou samozřejmě takhle blízko u sebe, který je taky upravený a máte tady samozřejmě taky ty modrý fence. Tady jsem přidal zase auta, takže to je jediný, co se tady změnilo. Návěstidlo takovýhle se mění tak, že vlastně je to pod tím udělaný. Jo? Takže já tady odkopu tenhle ten blok a tady vidíte, že je tady ta páčka, tady to změníte. Tady se nám vlastně prodloužila ta část těch lamp, jo? To je jediná věc, která se tady jako změnila. A taky jsem samozřejmě na všech barácích dal komíny. Ještě dneska jsem tady od téhle části až po sem až dozadu, co už vidíte, dělal komíny. Jo? A taky jsem dneska musel upravit dva baráky, protože neseděli s realitou. Nevím, jak to, že jsem udělal tak blbou chybu. Ale tady ještě v realitě jsou normálně takovýhle jako okna na té střeše u tohohle baráku, co jsem samozřejmě tady dodělal, takže se nic neděje. Takže vážení, tohleto. Nevím, jak kolik měsíců jsem to dělal. Je to taky z toho důvodu, proč se až teď dostáváme do stanice Třebíč Borovina. Čestě už takováhle věc tady vlastně vůbec nebude na téhle trati do Jihlavy. Takže proto to trvalo tak strašně dlouho a je to tady to údolí Borovinského mostu. Tady máte ten Borovinský most, který jsem stavil i v několika videích. Tady myslím, že jste tu část viděli úplně celou hotovou, to se vůbec nezměnilo. Ta je úplně stejná. Tady ta část byla hotová vlastně od docela dlouhou dobu. Prostě jenom stromy, ručně všechno postavený. No a tady ta druhá část trvala trošku díl, protože já jsem to dělal se všema částema, abych se z toho nezbláznil. Tady se samozřejmě ještě budou dodělávat ty auta, jo. Tady se bude dodělávat úplně všude auta. Jste tyhle ty čtyři baráky ještě viděli. Ale tady od tyhle části už vůbec. Takže tady to mám pocit nějak končilo. Možná jste neviděli ani tady tu cestu, což asi jo. Takže tady začneme tady tou levou částí, kde jsou takovýhle random schody nahoru. A máte tady tyhle ty dva baráky. Ani neví. Víte, jak se tady ten barák dělal naprosto strašně, aby to trošku odpovídalo realitě. No a teď se přesuneme semka, aby jsme samozřejmě šli co nejdál. A to je tady tohleto, což nevím, jestli jste viděli dřív tady ta řeka vlastně, když jsem to stavil vedle až semka. A je to z jednoho prostě důvodu. Já jsem na těch Google mapách viděl to, nebo na jakýchkoliv mapách to, že ta řeka najednou, když neberu 3D mapu, tak jsem viděl, jak ta řeka furt na té mapě jako jede, tak jsem se říkal, tak asi pokračuje furt ne. A furt mě to nalezlo do hlavy, proč když si dám toho panáčka na těch Google mapách, kde přímo vidím ty baráky, proč tam ta řeka není. Tak jsem tam potom šel v realitě,
se podívat. A ono tady je tohleto. A takhle to jede potom do podzemí. Jo, to, že to vede ta řeka vlastně v podzemí. Tady je to basketbalový hřiště. Nějak provizorně udělaný. Tady to vůbec nebylo, jste nemohli ani vidět, to je taková jako klouzačka tady udělaná. A tady zase se nám udělala garáž a tyhle ty baráky, tady je to fakt problém, se muselo fakt namačkat, takže se to tady udělalo takhle. A takhle to jde vlastně postupně nějaký takovýhle prostě baráky, no. Až semka, samozřejmě ono jich je tady víc, ale z důvodu render distance, vlastně render distance je nejdál, jak to je udělaný, tak víc už to nejde, abyste viděli. Vidíte už i tam ty stromy, jsou jakoby v mlze. Takže tady, abyste to viděli jak v realitě normálně, tak to musí být takhle ukončený. Tady jsem teda totálně prodloužil ten kopec až takhle semka. Tady samozřejmě nám furt vede ta cesta. A tady je obrovská silnice, dvouproudová silnice. Tady taky je to samozřejmě prodloužený, jsou tady stromy a tak dále. Tady je takhle odsasíhle té silnice udělaný chodník nahoru. No a tady máme udělaný takovýhle dva baráky s garáží. Tady je garáž ještě takhle s dodávkou, takový detaily, když je úplně k ničemu. Tady s těma čtyřma komínama je to fakt zvláštní barák. A tady právě, že je to pozadí. Tady jsou křoví, jasně cesta. Tady to pozadí, to jsou klasický nasázený stromy. Ale vzhledem tomu, že jsem potřeboval tady u tohohle baráku udělat úplně to zakončit na stejném místě, tak jsem tady udělal takovýhle jako polostromy. A myslím, že to vůbec ničemu nevadí, reálně to není vůbec skoro rozeznatelný z té dálky. Takže to vlastně pozadí je jenom les. V realitě to pozadí samozřejmě pokračuje dál, tam žádný stromy nikde nejsou, možná jo, jsou možná, až ještě když jsou tam ještě dál baráky. Ale tady jsem to teda musel zakončit takhle dřív, jinak by to nešlo prostě nikdy zakončit samozřejmě. No a tady to je úplně naprosto nová část, kde byl postavený tak maximálně jenom terén. Teď je to tady konečně dodělaný, takže si to jdeme krásně ukázat. Tady je nějaká taková ta cesta, která vede tady z tohohle chodníku. Samozřejmě tady jsou prodloužený takhle stromy. A tady teda máme první dva baráky, které jsou tady udělaný. Samozřejmě v realitě jsou tady zase čtyři, vzhledem tomu, že tohle mapa je spíš tak jako 2:1. Tak tady právě, že jakoby jsou jenom takhle dva. Tady samozřejmě random ploty. Na druhé straně tady samozřejmě pokračují baráky a ještě tady předtím je takovýhle jako barák. Kouká jenom tomu baráku střecha, když vidíte z toho vlaku, takže je tady taky jenom udělaná jakoby takováhle střecha toho baráku. Tady jsou právě, že ty baráky, tady to všechno je postupně seřazený, jak má být. Tady nic není zmenšenýho, jenom to musí být takhle do zatáčky, aby to tý trati, vzhledem tomu, že ona v realitě jede trošičku na šikmo a tady to nejde udělat, aby to nejelo úplně takhle na šikmo, aby to víc odpovídalo. Tak to takhle musí být do zatáčky, aby to odpovídalo i s touhletou silnicí, takže tady to máte takhle do zatáčky, ale jinak ty baráky všechno odpovídá realitě až takhle semka dolů. No a dostáváme se ještě semka, kde je takhle udělaný mlýn, který tady je, je to taková jako třebícká památka, což je takový jako úplně divný, ale prostě lidi se sem normálně chodí a fotí si ten mlýn. Nevím, jestli to má něco spjatýho s nějakou historií asi, jo, nevím vůbec. Nikdy jsem se na to nedíval, nevím, co to je za mlýn, ale všichni si to furt tam fotí a úplně na to koukají jak na zjevení, na mlýn prostě, a tady jsou nějaký řícený baráky polo. Tak tady samozřejmě dřív byla jenom udělána takhle do polo cesta, tady samozřejmě pokračuje až takhle dozadu, takže tady je samozřejmě barák, který už byl tady postavený celou dobu, jenom tady je takovýhle jako divnej novej. Takže to je to jediná věc, která se změnila. No a teď jdeme na tuhle další část, která taky zabrala obrovský množství času. A to je tady tyhle ty krásný paneláčky jako pozadí. To je zase další naprosto obrovská část. Je to vlastně takovýhle jako obří kopec, na kterým ty paneláky jsou. Jsou tady takhle udělaný stromy, jehličnany. A vlastně jsou tady postaveny takový jako zmenšený baráky, protože samozřejmě, aby to té dálce, která tady v tom Minecraftu je, odpovídalo, že to je fakt dálce, že takovýhle zmenšený paneláky. Samozřejmě nějak naskládaný podle realitě, ale ono jak je to zase na šikmo, tak oni jsou jako trošku naskládaný jinak a je jich tam megálně víc, ale to prostě tady nejde. To bych musel ten render distance mít fakt velký, jo, to potom by šlo, ale tady to fakt jako kvůli tomu render distanceu nejde líp udělat. Ty 1.7.10. Tohle jsem právě, že si vůbec nedával na Instagram, protože tohle byla věc, kterou jsem říkal v jednom tom TrainingCraftím videu, že to mi zabere totálně času. A sám nevím, jak to udělám. Udělal jsem to teda takhle. Tady ještě zatím takový ten komín, který je totálně na konci Třebíče, ale je vidět odsaď. To je docela, dělá pěkný výhled tady z toho Boromlínského mostu, jak je to hezky v té mlze. A tady samozřejmě je to kvůli tomu přejezdu. Jen kvůli tomu přejezdu, abyste tady právě že měli takovýhle výhled na ty paneláky, když jedete tím vlakem. Tady ten úsek tratě taky jste, jakoby jakž takž viděli a samozřejmě nebyl hotový. Tady napravo samozřejmě už je udělaný, tady by tam nebylo vidět, takže tady jsou nějaký zase les a tak dále. A tady máme takovýhle prostě zelený barák. Takže tady je taková ulice, kde je těch baráků 10x víc, ale samozřejmě kvůli zmenšení je to tady tak není. To je ten druhý barák, který jsem musel upravovat kvůli tady tomu. Takže já to tady asi takhle jako prolítnu zběžně. Takže tady máme prostě takhle tu celou ulici. Tady samozřejmě zase udělaná odbočující silnice, děkuju. Takže jsem musel tady zase dělat takovýhle barák. Jo, a s takovýma stromama. Tady to pokračuje dále.
Až takhle semka na konci jde takováhle garáž a les. Tady už jste to 100% neviděli samozřejmě, tady už se dostáváme úplně do té nové části. Takže tohle je teda jedna část ulice a tady je ta druhá část, teda je tady ten jeden zelený barák. Tady je obří mezera, kde jsem samozřejmě tady musel udělat stromy. Další barák, garáže a tak dále, samozřejmě zase další tady tyhle ty stromy. Další barák, tady samozřejmě jsem i dával na Instagram, to je nejvíc zarostlý barák v Třebíči, si myslím. Tady máme takový další barák, jak je to samozřejmě takhle do šikmaty koleje, tak se to dělá 10x níž. Tady je plot, různá křižovatka, tady máme prostě takový stromy, které tam jsou na té zahradě, není tak velká ta zahrada, ale jsou tam takovýhle stromy. Tady ta další část, kde ten les jednoduše se stavěl, ale vlastně se obtížně jako zkoumal, kde ty různě ty stromy jsou u té tratě. Jo, takže tady třeba v té jedné části je takováhle jako mezera, kde nic není a jsou tady břízy, jo. A tady to vlastně celou dobu jede tím lesem až takhle nakonec, jo. Takže to je prostě jenom takový les. Tady máme nějaký takový jako mostík. Tady máme už jako výstrahu před zastávkou. Tady je, nevím, přiznám se, že nevím, co to je, ale je to fakt zajímavá budova, která by myslím, že byla zajímavá i na natočení videa, protože je takový jako neobvyklý. A docela mě to bavilo jí stavět, protože je to vážně takový jako neobvyklý a moc mi to nevadilo díky tomu. A tady se mi strašně líbí taková ta část, kde vlastně z toho lesa, tady z těch dvou stromů to vykoukne. A je tady takový volný prostranství, kde jsou právě že tady ty baráky. Tady máme garáže, které jsou desetinásobě větší. Tady máme nějaký takovýhle barák. Ještě, kdyby něco jsem tady vynechal, už tady celou ulici, jo. Celou takovou menší ulici, kde jsou tady další třeba baráky. Takže ten barák je udělaný jakoby jenom tady ten jeden. Ale ono to je jedno. Já jsem to udělal z jednoho prostého důvodu takhle. Jenom to není vidět. Já jsem si to mohl dovolit, že když pojedete, vy to stejně neuvidíte. To je úplně zbytečný. A vzhledem tomu časově, aby to vycházelo v realitě, jak dlouho jedete do Třebíče Borovina, tak myslím, že už by to vycházelo časově někde pocať. Jo, tady už má být Třebíč Borovina časově. Tady máme nějakou firmu, kde vlastně je Energo nebo něco takového mám. Jo, tady Energo, tady nějaký random křoví, tady nevím vůbec co to je, zase silnice a tak dále, takže tady prostě takováhle jako budova. Zase zajímavě se to stavilo, protože to je něco odlišného. Takovýhle parkoviště z redstoneu, protože tam jsou červený čáry, to je další věc. Tady zase bude celou dobu les, tady právě, že budou jenom nějaký pár stromů kvůli těm garážím, které tady zase dál pokračujou. A ještě tady, aby samozřejmě kvůli té IT mezeře bylo vidět až nakonec. A tady vlastně už jsem to jenom udělal terénově, jo, do té Třebíče Borovina. Takže tady by měl být furt les, tady by někde měl ten les skončit, tady by to nějak bude pokračovat. Tady je úplně poslední přes, tady je úplně poslední přes. Tady bude nějaký obchod, mám pocit, byla tady bude, tady musím postavit bylu potom, to postavíme na videu. Tady je vážení zastávka Třebíč Borovina přímo, budeme stavět nástupiště. V příštím videu v Strengthcraft Brno Jihlava budeme stavět tady tu nádraží a nějakou krajinu okolo. Je tady zatím jenom provizorní terén. Provizorní terén je jenom tady, v této části a tady na té povrchové, tady je to prostě jenom plánina na to, aby se tam dalo stavět. To je celý, jinak ten terén se určitě bude nějak možná i měnit. To by teda bylo všechno, no. Tady jsem vám teda ukázal všechno, co se na téhle mapě změnilo. Zabralo to neskutečně času jenom to tady říkat, takže jsem vám tady hezky krásně provedl to jakoby celou mapou, co se tady změnilo a co ne. A tady jste aspoň viděli tu velkou novou část, kterou jsem udělal. Já jsem hlavně dodělával ty celý starý, no. Hlavně tamto údolí právě že Borovinskýho mostu. Teď konečně se zase do toho budeme moct vrhnout a konečně budeme stavit druhou, dejme tomu stanici týhle mapy. No a potom vyjedeme už z Třebíče, potom už budeme víc, že z Třebíče budeme stavět krajinu do Krahulova. Takže já doufám, že se vám tady tohle ukázkový video líbilo. Pokud jo, můžete dát samozřejmě like, odběr, tohle video sdílet. Pokud vás samozřejmě co zajímá, můžete psát dole do komentářů. Můžete sledovat i na Instagramu, kde možná potom, až budeme natočím to video, tak bude tam nějaký další věci na Instagramu. A my se teda uvidíme konečně v dalším díle Traincraftu. Tak jo, čus čus.